Vítejte u tohohle videa. Omlouvám se, že jsem neměla čas prostě natočit video o ten útěk z toho domova, ale já jsem prostě neměla čas, tak tohle video je takové, jako kdyby na omluvu. Fakt se omlouvám, ale promiňte mi, já jsem to prostě nestíhala. Módní přehlídka. Promiňte, ani na tu módní přehlídku jsem neměla čas, takže to bude taková kratoulinka. Omlouvám se, že tam třeba bude tam jeden nepravý posud. Doufám, že vám to nevadí. Teď jsem spěchala, které mám po ruce, tak ty jsem vzala, protože už je skoro večer, tak se můžete dívat. Ahoj, vítejte u tohohle videa. Doufám, že se vám bude líbit. Tohle je velká omluva, fakt se vám omlouváme, ale neměli jsme čas. Tak nyní můžeme to natočit. Takže první je Cindy! Nechápu, proč ho miluje modrou. Takový lepečup. Nejlíp čupák. Ahoj, já jsem Cindy. Čus, čus, já jsem Verča, čus, čus. A to je prostě skoro vše, tak čus. Doufám, že se vám tohle video líbilo a když tak mi napište do komentáře, kdo by mohl vyhrát. Tak bych natočila takové větší video, ve kterém by mohlo být těch, prostě vylosujte buď, nenutím vás to, ale prosím, vylosujte buď Cindy nebo Verču, je to jen na vás, mně je to úplně fuk, kdo z nich vyhraje. Protože mě se hrozně líbí, ale opravdu hlasy bych dala té Verči, protože to moje jediná liška. Cindy je sice můj jediný vlk, ale prostě tak. Tak ahoj, nemám moc času, tak ahoj, doufám, že se vám líbilo.